Milí diváci televize Noe, vítám vás v Plzni u meditační zahrady. Já se jmenuji Stanislav Šec a jsem místostarosta této městské části. Rád bych vám ukázal tento skvost, který je za mými zády a místní lidé ho znají pod názvem Hruškova zahrada. Oficiálním názvem této zahrady je Památník obětem zla. Tak pojďte dál, ať si ji prohlédnete. Než do zprávy dostalo plzeňské biskupství tuhletu nádhernou zahradu, tak patřila Luboši Hruškovi. Ten prožil velmi silný příběh. On se dostal do vězení kvůli nelegálnímu překročení hranic a ve vězení se potkal se zajímavými osobnostmi, kde také se potkal díky nim s Kristem a prošel konverzí. Slíbil Hospodinu, že když přežije vězení, tak vybuduje tuto nádhernou zahradu. Dřív to tady bývalo ovocným sadem, ale já vám ukážu, jak to vypadá dnes. Právě vstupujeme na největší prostranství v meditační zahradě. Je tady nádherný trávník, opravdu je to jako kobereček. I proto je to vyhledávané místo plzeňských rodin, včetně té mojí. Velmi rád sem chodím s rodinou a když si vezmete svou piknikovou deku, tak je tady krásně strávený čas. Představte si, že tato slavobrána je nazdobená a že jsou tam dva snoubenci, kteří se mají rádi a kteří si tady říkají své ano. Akademický sochař Roman Podrázký daroval Luboši Hruškovi 12 unikátních soch. Ty jsou vyrobené z pískovce a jsou součástí křížové cesty, která má 14 zastavení. Křížová cesta dává zahradě duchovní rozměr, ale není to rozměr jediný. Je tady i možnost strávit čas relaxací. Když se posadíte tady u rybníčku na trávu, zavřete oči a budete poslouchat to krásné klokotání, tak si můžete utříbit spoustu vašich myšlenek a zamyslet se, co je vlastně v tom životě důležité. Pan Hruška vybudoval tuto zahradu i jako památník obětem zla. Obětem veškerého zla, nejenom toho komunistického, které on sám prožil na vlastní kůži v komunistickém kriminále. Je to ale také symbol odpuštění. Jak můžete slyšet, nacházím se mezi dvěma rybníčky. Voda zurčí a za mnou je kaple, která jako jediná v České republice je zasvěcená polskému knězi Maximiliánu Kolbemu. Tento člověk obětoval svůj život za otce tří dětí. Pojďte na prohlídku. Tuto kapli projektovali architekti Soukup a Opl. Já jsem měl to štěstí, že jsem zde mohl oddat několik zamilovaných párů. Pojďte se podívat dovnitř.
Zvu vás k nám do Plzně do meditační zahrady. Vstupné je symbolické a slouží k údržbě této krásné zeleně. Budu se na vás těšit někdy příště.